Ahoj, tady Lukáš Vanček, vítám vás u nového videa. Dneska se podíváme na takový mírně kontroverzní téma a to bude, proč běžný zobrazovací metody často neukážou to, co je primárně potřeba udělat. A je jedno, jestli se uh, jedná o zablokovaný esíčka, o zmrzlý rameno, o tenisový loket, o karpály, o prostě spousty různých jako uh, problémů, proč tyhle ty metody, které jsou úžasné a umějí uměj jako zobrazit všechno dneska už, jo? tak uh, proč často ani tohle to nestačí. Takže jdeme na to. Tohle video vysloveně vychází z těch mých zkušeností toho, jak odstraňuji zmrzlí ramena, tenisový lokty, migrény, esíčka, bolestivý a všechno možný takhle okolo a z toho, co mě ty lidi vlastně říkají, který mají za sebou všechny tyhle ty vyšetření. Tyhle ty vyšetření, ať už to bude prostě rengen, CT, sono, magnetická rezonance a všechny tady ty různé vychytávky jsou úplně úžasný v momentech, kdy prostě je nějaký problém, máme to třeba po úrazový stavy, po nehodách a tak a nevíme, jestli tam není něco urvanýho, jo, jestli tam nejsou nějaké ruptury, prostě utržený šlachy, jestli tam není prasklý nějaký sval, jestli tam nemáme prasklou kost. V tuhle chvíli, kdy jako nevíme vůbec a je to po nějakých vážnějších úrazech, tak je samozřejmě jako logický, že tohle to musíme absolvovat, aby jsme Vlastně vyloučili to, že s tím je něco opravdu vážného. Ale strašně často se děje to, že ty lidi za mnou přijdou, hele, mám zmrzlý rameno, chodím s tím prostě půl roku, tři čtvrtě roku po rehabilitacích, nemá to bohužel žádný efekt. A podle těch lékařských zpráv jsou takový jako v podstatě dvě varianty, co se, co se jako udává jako hlavní příčina což je takzvaný impingement syndrom, kde máte vlastně zúžený ten prostor mezi, mezi, ukážu na obrázku, vlastně mezi nadpaškou a tím, a tou pažní kostí a ta šlucha, šlacha toho nadřebenového svalu se nám tam vlastně začne jako utlačovat, tak to je častý. Dále je tam hodně často dlouhá hlava bicepsu, která nám zase prochází vlastně skrz štěrbinu v ramení kosti, Vlastně mezi těma, mezi těma hrbolama a tam často prostě taky může uh, být nějaký problém a většinou tohleto jsou ty nejčastější věci. Utlačená šlacha supraspinatu a nebo toho bicepsu. Uh, a nebo ještě třetí varianta, a to ta je taky poměrně hodně častá, že se prostě nic nenajde. A v tu chvíli nastupuje kouzelná věta, my se do toho podíváme. Jo? Takže laparoskopicky se tam prostě kamerkou podívají, v případě, že zjistějí, že tam nějaký třeba nárůst, je, nějaký osteofity, tak se to obrousí, ale paradoxně ne, často ty osteofity musí být zrovna to, co tam dělá ten problém, protože, a teď se dostáváme k tomu nejpodstatnějšímu z tohohle, z toho videa, velmi často, a to opravdu velmi často, v mém případě ty lidi, co za mnou chodí, tak téměř všichni jsou uh, jako že prostě najednou to začalo jako dělat problém a nejsou to po stavy, po těch tady mám fakt jenom pár jako výjimek, protože často ty po opravdu mají ty zlomené kosti, ty, ty natržené šlachy nebo utržený úplně a tam je prostě jako logicky, tam je nutný to co nejdřív zoperovat, aby se to prostě fakt jako mechanicky spojilo. Pokud je někde něco utrženého, tak na to samozřejmě v životě nemůže žádná masáž jako fungovat, jo. Ale pokud tam není nic utrženýho, není tam nic prasklýho, není tam nic nějak extra jako poškozenýho, oficiálně ten člověk je vlastně zdravý, tak co by ještě mohlo být příčina toho, že s tou rukou nehejbe? V případě třeba toho zmrzlýho ramene. Co myslíte? Napište mě to když tak do komentářů. Jo, že mi fakt by mě hrozně zajímalo, jaký máte názor, proč se to vlastně děje, kdy se to třeba stalo vám, Jo, většina lidí to má z toho důvodu, že se prostě nehejbe. A nebo zase, že se hejbe moc. Má to hrozně moc účetních, který primárně pracují na počítači a tím, že vlastně vůbec nevyužívají ten rozsah toho ramenního kloubu, který je největší ze všech kloubů, ale jsou primárně prostě s tou rukou na té myši a ta ruka, to rameno vlastně takový, řekněme, zafixovaný, ještě tím, že jsme prostě pořád dopředu, tak se nám tam zvětší vlastně tahle ta protrakce ramen, jo, tohle ten pohyb jakoby takhle dopředu. Máme zkrácený vlastně ty prsní svaly, což je průšvih a ochablí mezilopatkový svaly. Postupně na to udělám zvlášť video, až ho udělám, tak, tak, tam najdete odkaz. Bude takzvaný horní skřížený syndrom, což je vlastně chvíle, kdy už se to celý rozpadne a vy jste permanentně vlastně v této pozici, ve které je mimochodem asi tak 80% jako obyvatel, mám pocit. Jo? Tak v momentě, kdy my vlastně nevyužíváme ten rozsah a neprotahujeme, nekompenzujeme ty dlouhé sezení u počítače nějakým cvičením, tak se stane, že se ten sval normálně prostě smrskne, normálně se zkrátí, protože když vlastně nepotřebuje ten svůj maximální rozsah, no tak se prostě zkrátí. Jo? Vemte si, kolik lidí se dotkne e, země s proplýma nohama, jo? skoro nikdo. Jo, pokud se pravidelně neprotahuje a nebo není nějak hodně hypermobilní, tak každý má zkrácený e, vlastně zadní strany stehen, ty hamstringy. A úplně to stejný se nám děje u toho ramene. V momentě, kdy prostě tam nedokážeme vlastně, e, nebo, nebo, neděláme ty pohyby, ke kterým to bylo určený, což ve finále je fakt jako nějaký šplh, jo, nějaký prostě jako mě to nevím, co šaháte, zatěžuje se to, ale my tam tohle to neděláme. jo? Jako klikat na myš není zátěž. To je naopak jako utrpení, protože prostě tohle to, ty svaly nám prostě jednoduše jako zakrnějí, oslabejí se, zkrátěj se. A to je to, co nám ale žádná zobrazovací metoda neřekne. A pokud ten uh, lékař nebo, nebo fyzioterapeut nebo masér vám řekne, musíte se začít hýbat, tak to bohužel často se vůbec jako... Uh, nechytne jakoby tu odezvu od toho klienta, lomeno pacienta, který samozřejmě velice často jako chce, hele, tady mám problém, ten vyřešte a já proto ideálně nemusím úplně nic dělat. Takových lidí je taky spousta. Jo, samozřejmě nejlíp se spolupracuje s těma lidma, hele, mám tady problém, nevím, jak jsem se k tomu dostal, co mám pro to udělat, aby jsme to prostě dali spolu dokupy a už to nikdy nevzniklo. Jo, to je, to je ten přístup, který je potřeba a to je ten přístup, který pak jako geniálně funguje. Protože musí tam být ta spolupráce obou. Polovina práce může být ta masáž a polovina práce může být to cvičení. V občas je to ještě ve větším míře to cvičení. Jo? Ale to cvičení je mnohem efektivnější v momentě, kdy už prostě to je povolený. Protože strašně lidí mě říká, že prostě na rehabkách jim tam někdo jako rval tu ruku prostě někam, kam na toto tělo vlastně ještě nebylo připravený, protože ten sval byl hrozně zkrácený. A vy tou tlakovou hloubkou masáží jste schopný v těch úponech to vlastně povolit tak, aby ten člověk se najednou dostal dál než, než předtím. Ale pokud se to nepovolí tou masáží, tak to velice pravděpodobně nepůjde se většit, nebo nepůjde to tak efektivně respektive se u toho můžete zbláznit bolestí, což teda u té masáže první taky, protože prostě běžně se šáhá na věci, na který se nikdy nešáhlo, jo, a, a je to samozřejmě velmi, velmi jako bolestivý, nicméně druhá masáž už je třeba o 30-40% jako příjemnější, další zase, jo, třetí, čtvrtá masáž už je poměrně v pohodě. Až na pár výjimek, které prostě vždycky jsou bolestivý, protože uvolňujete v případě, že třeba nejde ta jako zevní kozevní rotace, tak uh, tam je podřebenový sval, který, který jako bejvá hodně, hodně citlivý, je tam spousta těch spoušťových bodů, těch trigger pointů a tohle je všechno potřeba tam jako vyřešit, rozcvičit to, jo, uvolnit to tou masáží, ukázat nějaký cviky, jak to ten člověk bude protahovat, a jakmile to trošku už bude, tak i posilovat a následně vlastně tím dalším jako rozcvičováním se to, se to prostě dokáže dostat během pár týdnů maximálně nižších jako měsíců dokupy. Jo, většinou neplatí takový to, že prostě hele, to budete mít na rok a půl, dva. U pár výjimek se to samozřejmě stane, vždycky jako jsou výjimky, ale to bývá u lidí, kteří fakt ten problém mají 4, 5, 6 let. Jo, tam, tam samozřejmě se to táhne, protože prostě pokud vám ten sval jako už má zafixovanou tu špatnou pozici až jako takhle dlouho, no tak jako to docela trvá, než se to povolí. Ale zase, jo, jsou výjimky, které i po x letech vy to vlastně moje druhý video, co jsem dával, kde paní za tři týdny s problémem, který měla sedm let, tak za tři týdny se to jako vyřešilo a do ta ruka uh, funguje v pohodě, což jako je mazec. Jo, a abych to teda nějako ještě zhrnul, tak problém prostě těch zobrazovacích metod je ten, že zkrátka nikdo vám neřekne nebo žádná zobrazovací metoda neřekne, vy máte zkrácený sval. To prostě. Ne, to, jo, tam se řekne, jestli je to natržený, jestli je to utržený, jestli je to nějakým způsobem poškozený, jestli jsou tam nějaký nárůstky, jestli je tam prasklý, já nevím, prasklá lopatka, prasklá pažníkost. Tohle všechno řekne. Rengen, magnetická rezonance, CT a tak. Ale žádná zobrazovací metoda neřekne, vy máte zkrácený sval, je potřeba ho protáhnout. No jo, ale teď mi s tím nejde hýbat. OK, takže mi to potřebuje nejdřív hloubkově uvolnit, tou masáží, v opravdu jako manuálně, jo, nespolíhat se prostě na rázovky, na magnetoterapii a na tady ty různé vychytávky, které jsou dobrý v některých případech a Většinou je to ale taková jako třešnička na dort, potom, co se to fakt projede rukama, ty ruce nejdou nahradit. Jo? Tady se furt prostě řeší, jako, jak, jak by se pracovalo míň rukama, ale ono to prostě jako bohužel nedokážete jako nahradit, protože ty ruce prostě nejdou nahradit. Ty ruce mají v sobě mrky různých receptorů, který, který vlastně cejtěj. Ta rázovka ta tam prostě vtrhne a drtí tu ruku, vy tam trpíte, což teda mimochodem jako dost podobně funguje i tahle masážní pistole, kortele ten Teragan Pro, která je opravdu takový spíš jako bourací kladivo. Ale zase je to taková berlička, kterou já si občas třeba navolním tím hodně stuhlí lidi, hlavně chlapy. A pak to ale stejně se jako musí oddřít. A to oddřít znamená, že prostě třeba poprvé, když ke mně člověk přijde na masáž, tak je tady jako hodinu a půl čistého času. Na tom lehátku je většinou čistou hodinu a půl. Ne v té místnosti. Jo? Takže ono to i jako zabere dost času. Jo? Nemůže to prostě fungovat, když ten člověk prostě přijde na rehabku, která bude trvat 15 minut, kde se slíkne, oblíkne, domluví na nevím, jak to šlo od minula a máte 5 minut zase pryč a zbyde 10 minut na to nějaký prostě rozcvičování, kde ten stuhlej a neprokrvený dostatečně sval, stejně nejde dosvědčit. Jo? A bo trošku jde, ale prostě ten člověk se může zbláznit bolestí, protože prostě jako vy tím, jak to strašně bolí, stuhnete ještě víc, protože se bráníte, logicky. Ale v momentě, kdy se to povolí tou hloubkou masáží, no tak se tam cvičí najednou mnohem líp, je to mnohem lepší. A tohle je to, co prostě jako chci, abyste všichni jako pochopili. Nejde to většinou úplně urychlit, je potřeba na tom opravdu makat. A to ať z hlediska toho maséra nebo toho fyzioterapeuta, tak z hlediska vás jako toho klienta, lumenopacienta, který si to musí taky docela solidně oddřít. Jo? Není to jenom o tom, že si lehnete na ten maserský stůl, projede se tam masáž a zase se to za den nebo za dva zopákne. Do té doby je potřeba jednou až dvakrát denně cvičit pár cviků. Tři, čtyři prostě nejpodstatnější cviky, ty já vždycky ukazuju a běžně to těm lidem nechám, prostě, si to klidně nahrajou, protože člověk prostě přijde domů a ježíš jak to bylo, jak to ukazoval, nevím, no nic, tak za 14 dní si to zopáknem, blbost, 14 dní uteče, už to mohlo být mnohem více rozcvičený. Takže se ten člověk koukne na to video, jo, takhle to bylo dobrý, no, jasný, jo, ještě říkal tady ten detail. Jo, a, a, prostě pak to může fungovat mnohem líp. A nezahlcuju ty lidi zbytečně tím, že jim ukážu 15-20 cviků. V životě si to nezapamatujete. Nemáte šanci. Já taky, absolutně. Když někdo ukáže, prostě, jak je spousty cviků, to fakt jako zabere, když jako si to člověk trošku zafixuje. Protože ty detaily, které tam často jsou, že prostě já nevím, ty potřebujete ty ramena dát trošičku dozadu, trošičku dolů. Když něco děláte, bacha, ať nezvíháte prostě rameno, ať se nezapojuje horní trapé, ať prostě spíš jdou ty fixátory lopatek ale to jsou detaily, který jako běžný člověk ani neslyšel, že má nějaký romický svaly, nějaký mezilopatkový stabilizátory vlastně na té páteři. A teď vy je najednou potřebujete protahovat, něčím je potřebujete posilovat. Proč? Protože to začne rovnat to tělo. Jo? Nebudou ty ramena takhle do, do dopředu, ale začne se to rovnat. A najednou i na to zmrzlý rameno to může mít efekt. Jo? na spousty dalších věcí. A takhle prostě se to nechá řešit na tenisový loket, na karpály, na kolena, na kotníky, na bolesti ze zadku třeba vystřelující do, do stehen, takzvaný piriformy syndrom, na to taky rozhodně udělám brzo video. A těch věcí je jako fakt mraky, co deřešit a vyřešit. A je strašně škoda, že vlastně se tohle to vůbec, ono se totiž hrozně jako vyskočilo z toho, komplexního pohledu na to tělo a prostě, když se řeší rameno, tak se běžně řeší prostě jenom fakt ten kloup a to nejbližší okolí, jenomže by to rameno potřebujete řešit jako od páteře po konečky prstů vždycky úplně celý ten prostě pletenec té hodní končetiny se musí vyřešit. Já to vždycky řeším už od zadku, aby se prostě fakt projeli celý i ty zpřimovače e, páteře a, a, je to, proto to trvá hodinu a půl, jo, protože prostě se to nedá stihnout jako rychle. Vždycky jedu obě ty ruce. Nemůžu prostě uvolnit jenom tu jednu, jo, ten člověk přijde jako má v obě, tak sakra jako proto se dělají obě. Jo, tohle se úplně vytratilo. Protože na těch grabkách na to není čas. Tam na vás mají jako čistýho času 10-15 minut, v lepším případě půl hodinu, ale to prostě nestihnou. To sotva stihnou tu jednu ruku, na to, aby šli ještě na druhou. Na to, aby s tím ještě brali záda. Neexistuje. A tohle já se právě snažím všechno udělat a trošku rozbít to, jak se to běžně vlastně dělá, protože vidím, že to prostě nese ovoce. Vidím to, že to prostě mega dobře funguje. A, a budu to tak dělat dál, Teď on vlastně to víc propojuju s pohybem, protože teď vlastně dokončuju ten kurz zdravotně funkčního trenéra, což je, což je vlastně akreditace instruktor zdravotní tělesné výchovy. A tenhle ten jako zdravotní přesah toho cvičení já chci vlastně postupně dostat do těch masáží a víc propojovat to cvičení s těma masážema, ještě víc, než to dělám vlastně teďko. Dobro, že dneska to bylo trošku další. Moc děkuji, jestli jste to do, dohle, dohlídli až sem. Budu moc rád, když uh, mi tam hodíte odběr, like, komentář, nazdílíte to video, protože je spousta jako rozbitých, rozpadlých lidí, který vůbec netušejí, že by se jim taky jako mohlo uh, dostat pomoci. <laughs> Takže brzy na video u dalšího videa. Mějte se hezky a ahoj.